20. září roku 2018 se stane pro Letkovice dnem D. Důvodem je přesun kapličky o 2,5 metru směrem od silnice. Aby se tak mohlo stát, přijeli dva největší jeřáby v České republice. Vzhledem k nutnosti osadit tyto jeřáby závažím, začala celá akce už v nočních hodinách, kdy kamiony navážely jednotlivé bloky závaží. Dochází k přesunu kaple z oblasti zatáčky, to znamená od silnice směrem na náměstí. Ten posun bude zhruba 2,5 metru. Přesunu předcházelo to, že jsme museli celou kapli osadit do ocelové konstrukce, za kterou se to teďka momentálně zdvíhá. Prázdná kaple bez toho vystužení měla kolem 90-100 tun. My jsme díky oceli a betonovým konstrukcím, které jsme tam museli přiložit, hmotnost nebo váhu té kaple zvýšili zhruba na 140 tun. Předpoklad byl na tom začátku toho přesunu, že se dostaneme někde kolem 160 tun. Jeřáby jsou dimenzovány dohromady na 260 tun, takže máme bohatou rezervu na to, abychom to přesunuli. Během prvního zdvižení kaple se jí nepovedlo z technických důvodů odlepit od země. V průběhu toho přesunu jsme zjistili technické problémy s ocelovou konstrukcí, takže se teď momentálně snažíme vymyslet nové uvázání, budeme zesilovat tu ocelovou konstrukci a znovu se pokusíme zhruba kolem 14. hodiny o zdvižení. Po nutných opravách šlo již vše hladce a kaple byla přesunuta na své nové místo. My jsme před rokem zveřejnili zprávu, že bychom chtěli posunout kapličku v Letkovicích tak, aby tady mohl být plánovaný průtah přes Letkovice, aby konečně se uspořádala náves, kterou plánujeme opravit. Tak dnes ta akce probíhá a já doufám, že skončí šťastně. Kaplička je odsunutá, je potřeba ji pouze usadit na základ. Takže já jsem velmi rád, že se nám tato náročná akce povedla. Kaplička nám dosedla na nové místo. Doufám, že město Ivančice zrekonstruuje tuhletu náves, jak si určitě zaslouží, proto jsme to také dělali. A doufám, že kaplička bude opět tak krásná, jak si zaslouží a jak by měla být.